Na jaký místo na Zemi by ses nejraději vypravil? Já bych teďka se nejraději vypravil do obýváku, tam to vypadá celá pohodlně. Proč trčíme? Uznávám, ale co takhle cesta do středu Země? Zdravím lidi, já jsem Martin Rota, tohle je Patrik Kořenář a dnešním sponzorem jsou Patrikovy dovolené. Patrikovy dovolené je něco, co každý z nás prostě vážně dokáže ocenit. Mně se hlavně líbí, že on na dovolených neodpočívá, skutečně pořádně pracuje, to znamená, že vidíte prostě různý příspěvky na Instagram se zajímavostmi, nějaký jako videa z toho konkrétně, prostě vždycky se sdílí všechno s náma, jako je to super. Já se cítím lehce pobouřen, protože zrovna z tohoto čtyřdenního výletu, pravda, jsem měl příspěvek pouze jeden, ale byla to Panda Červená, která to pije z říčky. Ta byla dobrá, hodně zblízka, jak jsi to jako pořídil? Jako oni měli výběh, který byl právě, že byla prostě, byl plot, voda a ta panda tam pobíhala a ona v jednom bodě slezla ze stromu, kde pobíhala a šla takhle ke mně, tak jsem magie. Tak bylo trošičku, jsem zubnul, říkal jsem si, že právě u nás je neviditelná, tak jsem musel poskytnout. A teďka zrovna jsem dostal o víkendu taky jako fotku červené pandy, která byla vidět normálně. Jo, v pražský zem. Takže taky fascinující. Okay. Ale tvoje byla větší, ale to jsou zázraky. No a dneska řešíme. Já budu víc postat, no nechávím. Dneska, Martine, řešíme velice fascinující výpravu, která si myslím, že vezme naše diváky takhle přidánou, nebo kdykoliv se na to dívají, do úplně neuvěřitelných míst. A dopadne dobře. Jako vždycky můžu rovnou teďko říct, že to dopadne dobře. Nejdříve se přenesme společně na konec 17. století. Věda je na svém absolutním vrcholu. Samozřejmě. Jo. Už tak nějak víme, že možná to není tak, že slunce jako neobíhá všechno ostatní kolem Země. Ještě jsme si jistí, že ptáci teda zimujou pod vodou, že jo? Jsme si jistí spoustu dalších věcí. No a v roce 1692 Edmund Halley, po kterém se jmenuje Halleyova kometa, astronom, jako se snaží vymyslet nějakou hypotézu, proč prostě Země funguje tak, jak funguje, a mimo jiné takhle. Ono tam je víc věcí ohledně třeba nějakého jakoby tvaru Země, ohledně vnitřku Země, ohledně nějakého složení, ohledně magnetického pole Země, i když tehdy poznání magnetického pole Země je velice skoupí, troufl bych si říct, protože elektřina a magnetismus jako jsou nevynalezený v podstatě. Faraday ještě furt se poflakuje. Ještě tam nejsme. Nicméně přesto, on uvažoval nad tím samozřejmě i z hlediska náboženského, protože tehdy mnoho věců samozřejmě že bylo věřících. A jako tak si říkal, jo, přece jenom, Země je veliká, že jo, spousta místa, pokud je to teda, že jo, ta koule, což jako se všichni shodnou, že je, no většina. A teďka on teda dobře, ale lidí je nějak, že jo, málo a musí jako být přece víc lidí kvůli duším a tak, víš, jakože pravděpodobně je velká šance, že Bůh by neplejtval místem, podobně jako člověk, který staví domy, neplejtval místem, že jo. A proto navrhli hypotézu, že i když takhle, oni byly různý jako hypotézy krajní předtím, ohledně toho, co se skrývá uvnitř Země, vycházelo to z mytologií tak, ale on prostě navrhl hypotézu, že je takzvaná dutá Země. To znamená, že existuje dokonce několik pater, on navrhl vlastně tři patra, takový i nižší sféry, které byly uvnitř Země, kde normálně žili živočichové, rostliny tam rostly a lidi, tam byly mimo jiné, a s tím, že tam byly nějaký, jako na těch kupolích bylo něco, co umožňovalo svítit podobně jako svítí slunce, jo, takže aby tam byl život, jen aby to nedávalo smysl. No, tady ta hypotéza tak nějak jako s letama ztrácela sílu, protože v té době on tady tvrdil, že by tam se mohlo nějak jako dostat. A že jak by se tam dalo dostat je na polech. Mm-hmm. Že jako na polech, prostě tam v těch jako různých krajinách, že tam by se dalo dostat. Z toho důvodu, že tehdy póly nebyly prozkoumaný, tehdy jsme nevěděli, že existuje Antarktida, měli jsme tušení, že je nějaká pak jsem tomu říkal Australis. Ale no, já jsem to sám chtěl říct, že nějaká země prostě tam je, to se vidělo jako už jako asi 15 let, ale to bylo tak jako to všechno. S tím, že teda pak přišlo asi po 200 let jako tak nějak nic. Nicméně, jsme 17, 18, ne, okay, nějakých 120 let. No a pak přišel v roce 1812 voják. Samozřejmě následníkem, prostě jako astronoma by měl být voják. Mm-hmm. A tady ten voják, John Cleves Symes Jr., tak ten právě narazil na tady ty informace, našel někde prostě, si přečetl o tom, že byla kdysi jako hypotéza dutý Země a strašně ho to zaujalo. To je velice rychle přijal tu myšlenku. A on nezůstal u jako pasivní konzumace, jako fanoušek čtiva, ale začal velice to aktivně propagovat. A jako lidi mu docela jako začali naslouchat. A Jules Verne tam zatím. No.
Počkej, Jules Verne publikoval na konci 19. století, si myslím, jo, dobrý. Takže bych předpokládal, že byl hodně ovlivněný právě tím, co... Ono právě, on tady, on byl ještě důležitý, Cliff Symes minimálně. A on vlastně to, co teda dělal, že teda šířil myšlenku, že země je dutá. A že tam je prostě země plná strdí, je všechno úžasné, že by stálo za to se nám vypravit, jo. A dostalo se to do té míry, že samozřejmě tehdy ty vědecké poznání a hlavně průzkumy tady těch oblastí vycházely z toho, že nikdo pořád nic moc nevěděl, takže byl prostor pro spekulace. A dostal se dokonce tak daleko, že začal sbírat, on začal dělat přednášky, začal si jezdit po zemi a někteří lidi ho jako odmávali, že jo, ale mnoho lidí si to získalo, protože dobrý příběh. A dostalo se to až na půdu kongresu, až na půdu toho, že to začala řešit vyloženě vláda Spojených států, protože on chtěl expedici. Mm-hmm. On vyloženě vystoupil a řekl, já chci 100 mužů, kteří se mnou půjdou s plným vybavením prozkoumat tu úžasnou zemi a nebojte se, bude to v pohodě, protože zcela logicky, pokud se nepletu, jakože já se nepletu, tak čím níže půjdeme, tak ono to vypadá, že tam bude zima, ale ve skutečnosti čím blíže budeme, tím větší tam bude teplo, protože to teplo bude vyvírat z té obrovské díry v zemi, to měl být masivní otvor v té zemi. Takže takhle, on vyloženě předpokládal, že tam bude jako díra, která je obrovská díra. Že nebude muset ani jako prostě kopat a tak dále. Ne, on vyloženě předpokládal, podobně jako máme hypotézu u plochý země, že Antarktida je jenom nějaká hranice, takže tam bude jenom nějaká jako trocha ledu a za ní už to začne tát a za ní bude prostě masivní, protože tam snad oni říkali i 4000 mil, jakože v podstatě jako kdybys měl celou Antarktidu prázdnou a to by byla ta díra do naší zemí. Zajímavá právě představa. Takže to bude v pohodě najít. To těžký minout, že jo, takovou lidí. Okay. No a tady to začalo šířit, oni to skutečně začali řešit. Dvakrát se to dostalo na zasedání právě kongresu, ale tehdy se lámalo prezidentství. Aha. A tyjo, Andrew Jackson nahradil toho předchozího prezidenta. No to byl taky skvělý člověk to. Jo, každopádně, my už jsme ho párkrát měli, tyjo, ve videích. No a to, co se stalo, je, že právě za jeho prezidentury tady to bylo smetený ze stolu, takže to všechno, co se snažilo protlačit za ty roky, tak šlo vníveč. Prostě to je příšerný, jak ta politika nedovolí tu vědu financovat. Ne, právě, je to hrozný, je to právě hrozný. No, to mohlo zemřít krásně 100 lidí, že aspoň. No právě. No a to, co se teda stalo, je, že on právě začal jako verbovat víc a víc jako vlivných lidí, moc se nevzdal. A jeden z těch dalších, který neverboval, byl redaktor novin, který nakonec byl ještě víc zapálený než ten samotný Symes. A já teď tady nejsem schopný najít jeho jméno. Tady měl krumpáč, když tak, kdo by něco. Krumpáč. Aby si když tak vykopal vlastní jako pořádně. Jo, ne, Reynolds se jmenoval, jasně Reynolds. A jde o to, že on teda začal propagovat ještě víc, akorát jeho myšlenka, on byl totiž pragmatičtější. Aha. Zatímco ten Symes se snažil říct, prostě je tam další země a všechno bude skvělý, tak on říkal, hele, asi úplně neospravedlníme jako takovouhle šíleností výpravu na jižní pól. Nebo prostě na jich. Možná bychom to měli zabalit do pragmatičtějšího hávu a říct, hele, je tam spousta jiných výzkumů, můžeme prozkoumat tu oblast, můžeme získat třeba nějaký strategický suroviny, je to přece jenom věc, jako bylo by výhodný pro nás, pro všechny, abychom věděli, co tam je, že? Já jsem slyšel, že je tam zlato. Slyšel jsem, že je zlato. Jo, je tam prej zlato, takže to je... Hurá tam. V podstatě, to je to, co bych říkal já. To stačí říct, jako v tehdejší době zlato, v dnešní době ropa, že? Aha, no, v dnešní době už... No, to je pravda, v dnešní době taky dneska je to... Možná pro někoho. Litium, ale... Jo, pravda. Dneska je tam litium a kobalt. No a tady ten Jeremiah Reynolds, tak v podstatě oni se totiž rozcházeli tady v tom, protože ten Symes to chtěl dělat takovým způsobem jako ne, jdeme tam kvůli tomu, že tam je mléko a strdí a všechno je skvělý. A Reynolds říká, hele, neměli bychom být pragmatiční, nechceme. A nakonec ten Symes to v podstatě vzdal, i přesto, že byl taková jako celebrita, byly o něm dokonce psaný povídky, že existuje jako Simsonia nebo jak, byla napsaná prostě fikce o tom, že je tam prostě úžasný svět, který byl nazvaný potom po tady tom člověku. A ten Reynolds byl nakonec ten, kdo to dotáhl do konce a skutečně dal dohromady expedici. Nakonec se mu to podařilo. A ten kongres nebo senát, teď se nejsem jistý, prostě vláda mu poskytla loď. USS Peacock se to jmenovalo. Takže PAV. A takže dostal páva, dostal lidi, dostal vybavení a vyplavil se směle na jich. Mm-hmm. Jelikož jsme o něm slyšeli jako jakože prvním člověku, co skončil na jižním pólu, že? Tak přece jenom všichni teda víme, že expedice byla úspěšná, ač nedosáhla úplně svého cíle. Ano, kdyby to bylo aspoň tak, že se dostal do nějakých úžasných míst, aby to bylo skvělý, jenomže ono toho začalo být od začátku problematický. Tušňáci ho sežrali už na tom, jo, na pobřeží. On se těm tušňáků ani nedostal. No, problém byl ten, že on jako chtěl teda na jich, měl teda posádku a ta posádka byla taková nervózní z toho, co po nich chce. A problém byl ten, že se potká
vyhrávali s nějakým nedostatkem zásob, měli zároveň ne úplně dobrou náladu na palubě a v podstatě už okolo Chile, když jako byli okolo Chile, tak v podstatě tak byli jako nedělo se totiž třeba taková ta věc, že mělo být teplej, že? Čím víc na jich jedou. Jo. Tak jako to se nedělo. Takže jako jak jeli víc na jich, byla větší a větší zima, víc nepříjemně a jakož on si nebyl schopný ten Reynolds úplně jako vybudovat nějaký respekt, neměl respekt ani kapitána, ani posádky. To vyloženě vedlo k tomu, že velice rychle byl informován dokonce Reynolds, i ten nejdřív kapitán, poté Reynolds, že hele, což bylo slušný od těch námořníků, hele, problém je ten, že nám se tady ta cesta nelíbí a my se teda zbouříme, jenom abyste to věděl. Aha. A kapitán řekl, dobře, rozumím, děkuji, já se teda zařídím podle toho. A následně tu věc komunikoval Reynoldsovi, ten teda chtěl, a pokračujeme dál, já chci jet na jich. Je to fajn, a nakonec to došlo tak, že... Že plaval zbytek. Ne, kapitán vyloženě vysadil toho Reynoldse v Chile. Aha. A vrátil se zpátky na sever. A ten Reynolds 2 roky se snažil dostat přes hranice. A zůstal, bloudil tam po Chile, snažil se získat přes kontakty, jakože já chci zpátky, a bylo to těžký, takže nakonec se teda vrátil a bojoval za to dál, ale už to nikdy nemělo jako velký úspěch tady ta expedice. Je dobrý, to si dokážu představit, jako v Chile, jako... Hlavně si říká v tu dobu, to muselo být samo o sobě jako skvělý. Já jsem jako neskoumal upřímně, jaký podmínky on tam zažíval, nebylo to rozhodně nějak super rozvinutá infrastrukturní země. Já chci říct, jako neuměli pořádně anglicky, když jsem tam byl já, jo? Jo, že jako, ano. Co ti chci říct, asi, je doufám, že uměl dobře španělsky. Myslím si, že neuměl, no. byl to prostě novinář, ale nevím o tom, že by měl jakýkoliv jiný jazykový výbavy, což byl možná ten důvod, proč rukama nohama 2 roky se snažil dostat přes hranice. Teda. Jo, to by mi asi taky tak trvalo podobně. Ano, takže tady ta úžasná výprava skončila na první pohled neslavně. Ale přesto to mělo popkulturní dopady minimálně. Mm-hmm. Protože on ovlivnil, on totiž pak vydal knížku, samozřejmě, protože kdokoliv udělá takovou věc, vydá knihu o tom, jak to bylo skvělý. Ne, v podstatě jednoduše řečeno, to je to, když uděláš nějakou krávovinu a vlastně nemáš pořádný zásah, tak vydáš knížku. Ano, přesně tak. Tak to funguje, jsem pochopil. Ale to jsem teda udělal, že vydal příběh a z nějakého zajímavého důvodu, jo, on vycházel ze svých zkušeností v tom Chile, aby nebylo to špatná kniha. Jo, bylo to zajímavý jako příběhy. A to, co tam vyprávěl, bylo jako skutečný setkání a plus vyprávění jako domorodých lidí, řekněme. Ježišmarja, chci říct, sperm whale je česky, já to furt zapomínám, ta velryba, ta dravá, co se pereská rachaticema, vorvaň. O prostě o bílém vorvaňovi, který se jmenoval tyjo, nějaký Mobidik. No, Močadik. A byl to prostě starý vorvaň, který všem dával zabrat, byl právě posetej harpunama a vzdoroval všem, kdo se ho snažili pokořit. A z nějakého důvodu, nebudeš tomu věřit, ale někdo se velice silně inspiroval tady tím příběhem a stal se mnohem známějším dílem tady to. Takže Mobidik byl inspirovaný právě zápiskama tady pana Reynoldse z Chile, což mi přijde celkem. To je přijde jako, že zajímavý, že asi hromada autorů to tady jako dělá, říká, moje. Asi půjčím, že? Ale to je něco jako Zimmermann, ne? V tom případě, když přišla ta jeho super opereta, když si z toho vypůjčovali všichni ty... Jo, jasně, ano. ...autoři ty různý části. Tak něco takový dlouho, on tady... Reynolds byl takový, ano, americko-čilský... Reynolds měl to, ta cesta tyjo, do toho středu země, to se mi líbí, ale to si vezmu já. Jo, přesně. Tak, jo, a jasně, Moby Dick, to je super. Ono právě byl to teda ten... autor Moby Dicka, Hemingway. Byl to teda Hemingway. Já jsem chtěl říct Hemingway, a pak jsem si nebyl jistý. Ale až takovýhle okna člověk má, jo. Nebude Hemingway. A protože mě se podařilo splíst u jednoho videa, když jsem říkal, že byl atentát na Františka, na císaře Františka Josefa, on to byl Ferdinand d'Este. Jo, takže to jsem si to už, ten moment, když jsem to říkal, těch pár dní zpátky, já jsem si říkal, tyjo, tam mi něco strašně nesedí, ale nejsem si schopný rychle to analyzovat. Když jsi to sám říkal, tak já jsem říkal, že on nebyl císař. Já jsem viděl tvůj výraz, který si... říkal, tyjo, to není pravda asi. Ale nebyl jsem si dost jistý, jako v tom, že jsem si říkal, nebyl císař kvůli tomu, že ho zabili, a tak se nemohl stát. No prostě i takovýhle věci se tady dějí. No a tím, ta druhá osoba, která těžce čerpala z jeho, dokonce byl kamarád toho Reynoldse, tak to byl Edgar Allan Poe. Dokonce s ním byl velký, jeho práce byla inspirovaná teda tím vyprávěním a zápiskama toho Reynoldse a dokonce Prey, když byl na smrtelný posteli, tak v horečkách křičel jako jeho jméno, když umíral, jakože toho Reynoldse, takže jako Edgar Allan Poe křičel Reynoldse, jakože Prey, takže jako byli dobrý kamarádi. Jo, já jsem myslel, že to bylo zase takovým způsobem, jako, ale zase jdu na schůzku s Reynoldsem, to je strašný krávor, co on říká, ale dobrý materiál, jako.
Ano. To je něco jak takový ty lidi, co se, ono to bylo v Community teda jako subplot, že, kdy sakra, Troy. Aha. A kdy Troy měl ten účet, kde psal vlastně věci, co říkal Pierce, že? Jako jakoukoliv krávodu, tak napsal na Twitter prostě tuhle to blbost. Tak něco podobného, že by dělal Edgar Allan Poe. Tak nějak, no. To znamená, že mělo to veliký dopad nejenom na tady ty autory a důsledku i na naší povinnou četbu, ale zároveň i na to, že v podstatě on byl jeden z těch, který zvednul tu dutou zemi do té míry, že i dneska je do jistý míry jako relevantní, protože to vychází z toho, že on jí vlastně vyzvedl popela, protože to nejde čet. Takže v podstatě ta myšlenka je furt stejná, že teda už se nám zacelila ta díra na Antarktidě, už je zásadně menší, jo. Protože čím víc jsme prozkoumali Antarktidu, tím víc jsme viděli, že tam žádný velikánský díry nejsou. Mm-hmm. Ale nicméně furt se jako, furt mnoho lidí hypotetizuje, že jsou různý vchody do různých částí do té země a samozřejmě, jak se věda posouvá, tak to vyžaduje víc složitý vysvětlení a vypadá to, že to, co mělo vlastně původně vysvětlit jako nerovnosti v magnetickém poli země a s nějakýma jako pohybama tektonických desek a bylo to jenom nezaložené na neinformovanosti, tak už jako není úplně schopný přetrvat, ale je to taková... Je to smutný, no. Kéžby, no. Kéžby to bohužel, co naděláme. No ale proč to řešíme? Řešíme to proto, že my sami určitě se těšíme na kontakt s lidmi z dalších sfér. Tam jsou lidi. Dvojky a trojky. Tam nejsou lidi, tam jsou krčí lidé, říkáš. Ne? Tam to nemáme řešit, ale teďka tyhle ty informace, to mám pocit, to je tajný, nemáme to schválený ze zora. Na to lidi okay. Ještě nejsou připravený, nemáme takže, to schválený. A od koho, že dostaneme ty instrukce? Od Iluminátů a my jim děkujeme za jejich podporu. A těmi jsou vždycky sebe Lukáš Arče, Temi 38, Mina Pepa, Bava Mikovič, Arrogant, John, Tejšo, Tlapit, Machtiel, Maxwell, Demi, Cita, Gagal, Gama, Mugu, Kovr, Mugu, Tunia, Můj, Eme, Karla, Kreten, Lens, Korpala, Čích, Pen, Bluna, Neurodegradativní, Otorla, Ringo, Rokšiny, Šarobla, to jsem mě byl tlašič, Nářka, Lizal, Tolu, Lucian, Chrasin, Isamili, Tomrti, Aspan, Gervan, Perel, Tomáš, Arče, Pít, Medy, Jakub, Barin, 308, Ravecký, Michal, Hoch, Jakub, Chojka, Bolič, Rysar, Vypis, Babi, Jafan, Kolín, Petr, Karagosnos, Eliška, Přemyslel na podcastový tým, LPD, Andy, Social, Karasu. Takže vám děkujeme všem ostatním členům a že jste nám věnovali pozornost. Zatím se mějte a čau.